To chce trošku kulé. Tak ještě jednou. Jste nažhavený na pohádku? Tak já vám umyslně neřeknu, o čem ta pohádka je, ale je zajímavá. Za starých dávných časů byli na samotě na kraji lesa velmi chudí babička a dědeček a žili ve své chudé chaloupce. To s ním zaparkuj ještě, kde máš Žili velmi chudě a tak dědeček, když již opravdu neměl z čeho žít, si v místním lese přivydělával jako partizán. Kde máš ten samopal? Spolu s ním v chaloupce, ukaž pořádně samopal, spolu s ním v chaloupce žil chlapeček. Byl takový nedobrlý, malinkatý, byl veliký snad jako hrášek. Jmenoval se Budulínek. Nejradši v chaloupce měli vařený hrách. Teď jsem jim to říkal, co s těma dělat. Snad i proto za babičkou a dědou a Budulínkem nikdo nechodil. Babička řekla, že musí jít s dědou nazbírat houby a lesní plody, protože jim došel hrách. Ale počkejte, než babička s dědečkem odešli, tak řekli Budulínkovi: Budulínku, plísnili, ukazovali, hrozili: Budulínku, pořádně plísníte, pořádně, Budulínku. Ne, že někomu otevřeš, když budeš sám tady v chaloupce, a odjeli sbírat lesní plody. Kecám, nejeli sbírat lesní plody, jeli do Interšpáru. Chlapeček Budulínek doma osysil. Jelikož žili ve skromné chaloupce, mohl si hrát stejně tak jako Láďa, buď to s malým dřívkem, anebo s velkým dřívkem. Ale protože Budulínek byl chytrák, tak si hrál jinak. Ale co se nestalo? Když si Budulínek hrál, najednou někdo klepe na dveře. Byl to starý lišák, který šmejdil kolem chaloupky a zaujala ho vůně vařeného hrachu. Volal: Budulínku, dej mi hrášku, povozím tě na ocásku. Ale Budulínek nechtěl starého lišáka pustit do chaloupky, ale lišák byl neoblomný. Pořád ťukal na dveře chaloupky a říkal: Budulínku, dej mi hrášku, povozím tě na ocásku. No ale nakonec Budulínek, když si tak jako řekl, že má šanci si zajezdit na lišákově ocasu, tak se rozhodl a otevřel dveře a lišák vlezl dovnitř. Budulínku narodný lišákový ocas. Já jsem se s tím tak sral. Lišák se vrhnul na hrnec hrachu a začal hladově hotat. Budulínek lišáka chvilku pozoroval a pak se zeptal lišáka: Lišáku, co bude s tou jízdou? Lišák přestal žrát. Lišáku, koukej se nahoru. A řekl Budulínkovi: co měl sedne. Vzali si hned s hrachem a ujížděli z chaloupky pryč.
Já jsem myslel, že to je statný lišák. Jen co lišák ponesl Budulínka a vrátil se do chaloupky dědeček s babičkou. Ze supermarkáče. Zaparkovali auták a koukají, kde je Budulínek. Babička žalostně lomila rukama a vyčítala dědovi, že byli tak dlouho pryč. A dědeček říkal, že za to nemůže, ale nemohl si pomoct, protože byli v akci olomoucký svědečky a on se nemohl odtrhnout. Na rozdíl od babičky ale nepropadl panice, protože to byl chytrý partizán, začal hledat nějaký indicie a našel liščí bobky. A dědečkovi bylo najednou už jasné. Budulínka nám unesl lišák a v zápětí vyrazili po liščí stopě. Mezitím si v liščí noře vesele hrála dvě malá liščata. Skotačila, ale už měli tak trošku hlad, protože se těšili, co starý chytrák lišák přinese zlobu. A rozletěla se díra do nory a najednou se tam objevil starý lišák a objevil se starý lišák i s Budulínkem, i s pytlem hrachu. Malí lišáci se vrhli na polivku, teda na pečený hrách, začali ho hltat a začali si taky hrát i s Budulínkem. Ale Budulínek byl celý smutnej a bylo mu hrozně líto, že neposlechl babičku a dědečka a že otevřel dveře a starý lišák takhle chytrácky, když tak malý lišáku, dej do prdele tu židli, aby na vás bylo vidět, tak, to je ono, tam nemáte v noře židle. Tak. A když tam takhle hodovali, vesele si hráli a zahráli si i s Budulínkem, tak. Za chvilku dědeček s babičkou objevili tu liščí noru.